Milí přátelé, v dalším díle našeho pořadu Tvůj talent je unikát se setkáte se Štěpánkou Pučálkovou, operní pěvkyní, a bude tam jedno velké překvapení pro vás, protože ona bude o svých talentech zpívat. Tak se určitě se mnou na to můžete těšit. Milí přátelé, dobrý den. Já u nás vítám operní pěvkyni Štěpánku Pučálkovou. Štěpánko, ahoj. Ahoj. Štěpánka si udělala náš talentový test, tak se pojďme podívat, co jí v něm vyšlo. Ona je harmonická, vytváří harmonii, to znamená, že nemá ráda konflikt, ráda dává lidi dohromady, je přizpůsobivá, to mají umělci dost často, mívají to herci, mívají to moderátoři, že vlastně se umí přizpůsobit těm novým situacím. Chápe souvislosti, to je zase něco, kde ten člověk má rád historii většinou a z té historie se snaží vlastně poučit pro současnost nebo budoucnost. Je odpovědná, co řekne, to udělá, a restorativ anglicky, česky posilňuje, jsou lidé, kteří umí vlastně napravovat porouchané věci, procesy, ale často i vztahy mezi lidmi. A teďka se pojďme podívat, jak vlastně takováhle osobnost může fungovat. Ona to chápe souvislosti, to je v podstatě způsob, jakým se učí. Když něco dělá, tak se snaží vytvářet harmonii mezi lidmi. Je přizpůsobivá v tom, jak vlastně na to jde. Je na ní spoleh a pokud vlastně se něco porouchá, jak už v těch stazích, anebo vlastně v nějakých věcech nebo procesech, to záleží, jak se to projevuje, tak je schopná vlastně to napravit. Štěpánko, já jsem si připravil takový chytáček na tebe, protože ty jsi operní pěvkyně známá, v Rakousku zpíváš v Salzburgu, tady v Národním divadle, ve Slovenském Národním divadle, tak nám zkus schválně ty první dva talenty odzpívat. Já vím, že je to těžký, ale prostě seš hvězda. Tak... Krátce jako, jo? Jasně, jenom krátce. Tak. Počkej, jednička vytváří harmonii. Bezvadný. A ještě tu další, to znamená přizpůsobivá. Přizpůsobivá. Tak přátelé, tohle je zrod nové opery o talentech společnosti Gallup. Gratuluju, bylo to skvělé. A teďka už se pojďme podívat na ty tvoje talenty. Vzpomínáš si v dětství, co jsi z toho uplatnila, třeba tu harmonii, přizpůsobivá, ty souvislosti? Zrovna v dětství, možná asi tu harmonii. Harmonii. No. Takže jsi dávala děti dohromady, ty ostatní, nebo spíš v rodině někoho? No spíš v rodině asi bych to tak viděla. Možná do dneška to taky tak je, že když třeba jsou nějaký neschody u nás doma, tak já jsem vždycky takový ten protipol jako všem, takový mezník, který vlastně snaží se ty lidi, nebo rodiče samozřejmě, že dávat ty dohromady. Vztahy jako dávat zase dohromady. Tak, no. Když bychom šli do mládí, kdo tě nejvíc ovlivnil a vlastně přitáhl k tomu zpěvu? No tak určitě rodiče, hlavně maminka moje a ke zpěvu možná i babička, která vlastně, ty mě začaly brát do těch kroužků, že jo, na zpěv, na klavír, na hudební nauku a tak dále. A v podstatě to byl jakoby ten první krok k nějaký vůbec, že jsem se dostala do kontaktu s hudbou. No. Jsi mi vykládala jednou, že jsi, když jsi vlastně začala studovat v Rakousku, že to nebylo úplně lehký, že jsi tam ráno musela stávat, prodávat noviny, aby si vydělala nějaké peníze. Že to bylo hodně vlastně těžké. Jak moc se tam v té tvé kariéře projevuje ta odpovědnost? Protože já musím prozradit, že jsme sousedé a já vždycky, když sedím na zápraží a čtu si nějakou knížku, tak Štěpánka, pokud je v České republice, tak ji slyší prostě, že trénuje. Přes zavřený okna, jak trénuje. No, jak moc se tam projevuje ta odpovědnost? Určitě hodně. Protože musím samozřejmě, je to moje práce a vlastně ten orgán, ty hlasivky musím každý den jakoby pěstovat, musím o to dbát a není to jenom o té technice hlasové nebo o tom umět zaspívat něco nějak hezky, ale ta odpovědnost je i v tom, že vlastně když třeba jsou zkoušky, takže umím tu roli, že jsem připravená stoprocentně a zase není to jenom o tom, že umím tu hudební linku, ale že to třeba v cizí řeči, ve francouzštině, v italštině, takže rozumím tomu textu, výslovnost taky, vím, co zpívají ty ostatní kolegové, protože jsou to dialogy. Že? Tak se musím, vžíváš do té role. Taky se musím vžít do té role určitě a určitě odpovědnost ve smyslu, pro mě teda je to velmi důležitý, že vždycky jsem stoprocentně připravena a to si myslím, že je taky takový mu jakoby taková vizitka.
A stalo se ti někdy, že jsi uplatnila při tom zpěvu, tady to posilňuje, že jsi něco jako musela napravovat? No, já musím se přiznat, když jsi mi poslal výsledek toho testu, tak ten poslední bod vlastně to posilňování bylo pro mě trošku překvapením, protože jsem zatím jakoby nikdy vědomě někoho jako něco neopravovala. Jo. Takže konkrétně příklad zatím nemám, nemůžu k tomu zatím dobře, nevím. Dobře. Teďka, když jsme se podívali na ty ostatní talenty, myslíš, že v některé z těch rolí, které jsi zpívala, si ti pomohly vlastně, že jsi do té role dobře vžila? Tak všechny ty role, třeba co jsem... Třeba to chápání souvislosti, což je vlastně ta historie, chápání vztahu. Určitě, tak každá ta role, jednak je, samozřejmě ty věci, co zpívám, ty opery, to je z historie všecko, že jo? To jsou historické události, buď podle pravdy, nebo samozřejmě je tam hodně láska, vraždy a takovéhle věci, že jo, co v běžném životě se děje. A dřív to prostě bylo tou operou víc jakoby důležitější. Ty role, které dělám, jsou všechny hrozně rozdílné. Ale konkrétně třeba teď ta poslední, co jsem dělala, ta Valkýra, konkrétně jedna z těch osmi Valkýr, tam jsem se hodně zajímala vlastně o to, co ty Valkýry vůbec jsou, ano. O tu německou historii. Takže to tam určitě. Takže to tam, mě to hrozně jako vždycky bavilo, celkové historie, ať ve škole už to bylo, nebo prostě když se teda to týká nějaký role. Jasně. Takže to mě hrozně bavilo a zrovna třeba právě u té Valkýry zjišťovat vlastně, jak ty Valkýry, co dělali na té Valhale, jak tam žili, kdo byl ten, tam je to hrozně jako tak můžeš, smotaný. Tak můžeš našim přátelům říct, co to no to nevadí, tak zkrácenou verzi jako. No tak konkrétně v tom příkladě, to jsou vlastně bojovnice, že jo? Ano. Je to německá mytologie. Jasně. A konkrétně v té tetralogii Prsten Nibelungův jsou to vlastně dcery toho boha Votána. Jo? Takže tam hraješ jednu z bojovnic. Já tam hraju jednu z těch bojovnic. No, mám taky kopii. A to je jako tady harmonie, no ale no, vlastně, no dobře, moc harmonická ale role to není. To je role jenom, to jako nejsem jasně, já, jasně, že jo? Jasně. No a já se ještě zeptám, proč jsi se rozhodla pro studium zpěvu v zahraničí? No, protože jsem potkala moji profesorku zpěvu, Elizabeth Wilke, která se v podstatě stala takovou mojí mentorkou, jakoby osobnostně do života, nejenom teda co se týče zpěvu. A ta tehdy měla ten nápad, když jsme se seznámili na pěveckých kurzech, tak říkala, pojď na jeden semestr zkusit to do Salzburgu, já tam učím. No a už jsem tam pak jako zůstala. Jak dlouho teďka jsi v Rakousku? Teď jsem tam vlastně už přes 10 let. Přes 10 let, už je skoro dlouhá doba, no, Salzburgu půl, no. Hlavně. Jo, no. A je to tam krásný. Jasně. Tady je to taky krásný. A tady zpíváš taky samozřejmě. Taky no. Tak, ty tam máš přizpůsobivost. To už jsme říkali, že to mývají třeba herci, moderátoři, taky to mývají třeba členové záchranných sborů, jako záchranka, horolezci, který vlastně pracují v horské službě. Myslíš si, že tady ta přizpůsobivost ti nějak pomáhá v těch rolích? No, v rolích taky určitě. A když teda vezmu to divadlo jako takový, tak určitě přizpůsobivost, protože pracuji v kolektivu, že jo. Nejsem sama já na tom jevišti a je tam okolo mě spousta dalších jiných kolegů, nejenom zpěváků, ale i třeba režisér, dirigent, se kterýma musím vyjít a hlavně u těch režisérů, kteří někdy chtějí jako zvláštnosti třeba, herecký, no, nebo věci, které normálně člověk by ani třeba do té role necítil, nebo nevložil by je tam sám jako za sebe, to tak to nějak chtějí a myslím si, že právě ta přizpůsobivost tím, že to je jedna z mých silných stránek teda, tak umím vlastně jakoby se přizpůsobit tomu, co ten režisér po mně chce. Jakou nejtěžší roli si zpívala doposavat? Nejtěžší... Myslíš jako osobnostně nebo hlasově? Osobnostně. No pro mě možná asi to byla Rozina v Lazebníku Sevilským, která by pro někoho se nemusela zdát tak obtížná, ale ona je to taková veselá holka, která zároveň dělá jako, že je trošku hloupá, ale není hloupá. A umí jako se trošku i mstít, ale ve všem, jako v dobrým slovu, je to všechno pozitivní. A já jsem dlouho potřebovala, ač jsem taky veselá mladá holka, jestli nějako, mohlo bys to zdá lehký, tak mi to trvalo prostě se jako do ní dostat. Pod kůži, no. A vlastně stvárnit to, co, o čem ona tam zpívá. Dělat jakoby takový intriky, který já vůbec nejsem intrikán. Prostě za zády někoho, ale všecko jakože, aby ona dosáhla toho svého cíle a sice vzít si toho prince Lindora,
tak ona se snaží prostě všelijak všemožně intrikovat a vždycky třeba uteče na chvílku za ním a pak zase oni na to přijdou, že ona utekla z té zlatý klece, kde ona jakože bydlí. A to prostě mě trošku byl pro mě problém. No. A která role vlastně pěvecky teďka tě dostávala do toho flow, tam, kde vlastně, když je to těžký, tak ztrácíš úplně vlastně pojem o čase a baví tě to tak, že se do toho propadáš a utíká ti to rychle prostě. Je to takový sňatek úspěchu a štěstí, ty stavy flow. Tak to určitě byla ta Valkyra teďko. To je ta Valkyra. No, určitě. Ačkoliv třeba ta scéna, ve které působím, netrvá, je to, já nevím, půlhodinová scéna, což je na operu poměrně krátká doba, zvlášť ta opera má 5 hodin, ano, takže to je jako poměrně krátká doba. Ano, nedávno jsem měl Vaskale 6 hodin. Takže, ale pro mě, jako nejenom samotná ta role jako taková, i to, že to byl Wagner, což je prostě pro zpěváka už další taková jakoby meta, ale všechny ty okolnosti, které tomu předcházely okolo, všecko, že jsme s tím měli na turné do Číny, že to bylo ve Spielhausu v Salzburgu, kam se vyjede 2200 lidí, s obrovským orchestrem, s nejlepším dirigentem Wagnerovským v současné době, Christianem Thielemannem. Takže to všecko jakoby hrálo takovou roli, kdy mě to hrozně naplňovalo a kdy jsem i sama, což často nedělám, nebo dělám to jenom, když musím, když se třeba učím novou roli, že si tu hudbu pustím a učím se to. Jo? Ale u té Valkýry, to znáš tu hudbu, tak takový ta předehra, to je ta jízda Valkýry. Kdybychom si to šlehli, no, to že můžeme. Tak zkus kousek, když se no. No tak, nenech se pobízet, tak no. Šup, jako tohle není připravený, opravdu. Super, tak dále, výborně, to jako by oni tam takhle přijedou a zpívají tohle toho, jo toho. Tak to vidíte, tady se to otřásalo úplně ve studiu, úžasná akustika, úžasná. Tak jenom bych to prostě, že tam to mě hrozně naplňovalo, v podstatě jsem si poslouchala sama, když jsem jela v autě, tak jsem si pustila tady tu jízdu těch Valkýr a hojo toho. Jasně. A to mě úplně vždycky dostalo. To tě našláplo prostě. No vždycky. Já se ještě zeptám, jaký je tvůj největší sen v té pěvecké kariéře? Tak já si nechci klát zbytečně nějaký vysoký mety, ač by někdo mohl říct právě, to by se mělo, jako to bych měla dělat. Můj sen je zůstat zdravá hlasově hlavně, abych ty sny mohla teda uskutečňovat. A takovou kariéru, jako třeba měla moje profesorka, být v úžasném divadle, v angažmá, zpívat role, kterými sedějí, který jsou krásný, se kterými si i právě můžu stotožňovat. Nemusí to být, samozřejmě mohla by být, metropolitní nebo La Scala, ale to prostě to všecko, buď, když to přijde, tak to přijde, čas neovlivníme, že jo, kdy, ale když by to přišlo, nebudu se zlobit, ale prostě, jak říkám, zůstat zdravá a zpívat ty role, které mě naplňují a které, aby mi i lidi, aby tomu věřili, to, co vlastně stvárňuji, aby mi to, aby chodili na mě rádi, aby se na mě rádi chodili dívat a poslouchat mě. Tak přátelé, já děkuji Štěpánce Pučálkové, operní pěvkyni, a věřím, že do té metropolitní nebo do Skaly se brzo dostane. Konec konců viděli jste tady úryvky, které jednou vejdou zcela jistě do historie na portálu Flowy. Štěpánko, díky moc za pěkné povídání. Já děkuji tobě. A s vámi, přátelé, se těším na Skalu.